Čau, já jsem Michael a vítám vás u dnešního dílu ze hry Euro Truck Simulator 2. Dnes už máme zakázku, jedeme z Prahy a směr Linz. Jedeme z firmy GoCheese, myslím, Euro, teď nevím, moment, nějak zkouknem. Ne, to jsem nechtěl. Tohle chci, jo. Tak nastartujeme a ještě musíme kouknout vlastně, co. Tohle ne, tohle taky ne, tohle taky ne. Projedeme všechno nastavení, jenom to, co potřebuji, ne. Počkej. Jo, Euro GoCheese. Good cheese. Tak, myslím, že si necháme takhle tu mapu, nastartujeme tahač. Zapneme si světla. Momentálně teda tady v ten díl bude v noci, docela mě to jako štve, ale tak nic jiného dělat nemůžeme, protože vyspaný jsme, takže já si akorát trochu přidám na zvuku, nastavení. Jedeme, jinak jsem nezmínil, jedeme s Mercedesem, tou novou generací, což je superový. A přidáme si zvuk hlasitost efektu. Jo, můžeme jet. Máme sekvenční manu, takže jedeme. Jinak brzo už by měli přijít ta Skandinávie, jak už jsem říkal. Takže už konečně nic nejede. Takže konečně už pomalinku můžeme vyrazit do Skandinávie, budeme vyrážet. Škoda, že nemůžeme vyrazit jako hned, jo, ale protože si myslím, že jakmile přidám ten datadisk, tu mapu, takže nás to vrátí do svý garáže, takže si myslím, že by to bylo zbytečné. Teď teda jedeme do toho Linzu, tady pojedeme kolem naší garáže, ne? Ne. Ale máme zelenou taky. Jedeme jako 80 můžeme zapnout. Když se divím, abych mu zařadit trošku. Tady je kruháč zase, sakra. Jedeme moc chodníkových řek. A přednost dávat nebudem, nic nejede. Jo, takhle se jezdí nákladákem. Tak a tady se brzdí. Jeď. Scania nás předjela. Měli bychom se poučit. Je v zrcátku nevidím, v tom levém sakra. A já rád bych něco viděl. To je hrozný. Teda ve tmě jezdím nerad. No, ale co se dá dělat? Počkej, tady neodbočujeme ještě. Oj, prostě! Tady jedeme my. No jasně. Blbej osoba. No jasně, to se povedlo tohle. Jenom kvůli osobáku. Hej, a kde je? To ono jako zmizel, nebo nás fakt předjel? Ale to se povedlo. První největší bouračka naše. Já si myslím, že to stojí za vyfocení. To studio. Trochu z výšky a trochu z níže. Ani není vidět, co máme za tahač. Obloha je krásná, ale nám nepřáli. Ty nahoře nám nepřáli, ty. To je docela dost špatný tohleto.
bude poškození jako prase. Tak. Ještě vyfotíme. Teď, jak jsem mlčel, tak jsem měl tady problém s reproduktorem. Tak myslím si, že můžeme zavolat SOS, jinak to nevyřešíme. Vyřadíme. Tam máme 3, 4, tak stejně to nejde. No, tak za tohle se omlouvám. Mě tady vyskočila funkce jedním prstem. Tak, dobrý. Hej, tohle jsem nechtěl. F5. F6. Zavolat SOS. Ano. Řekněte ano. No, tak už jsme ve opravně. Budeme muset opravit tahač. Ale to je dobrý, opravy jsou hrazený tvým zaměstnavatelem. Takže to klidně v pohodě opravíme. V čem je problém? Ničem. My to neplatíme, takže. Moment, já si tady ještě hnu s mikrofonem. Tak jo, jedeme dál. Jako by se nic nedělo, teď se taky nic neděje. No a teď jedeme teda doleva. A teď akorát ještě vědět, kde jsme. Jo, asi v Praze budeme. Jo, jsem v Praze. Jo, budeme to muset asi začít trošku víc dodržovat ty pravidla. Přeci jenom je to reální, chceme reálnou hru, tak ji hrajeme a pak nejezdíme reálně. No, já si myslím, že 80 km za hodinu bude stačit. Dáme asi tempomat, ne? No, teď se tady motáme jako ožralí. Já bych mu měl zařadit, já jsem úplně zapomněl zařadit. Teď koukám na ten otáčkoměr a on je to úplně skoro v červeném. Říkám, proč to víc nejde, sakra. No tak já jsem zapomněl zařadit, to je no jeď. Jeď. 90 stačí, si myslím. Zapnul jsem tempomat, jedem 93, kolem 90 se to bude pohybovat, sakra. Teď už je nám k ničemu. Teď bych potřeboval vyřadit. Úplně. Budíš tma. A sem vypadá. Aha, on nám dává přednost. No, my jsme vlastně popojili, aha. No tak. Když dá přednost, tak to asi porušení pravidel není. Rád bych ještě rád změnil nastavení. Nebo jako. Pardon. K čemu, nebo jaká klávesa je k tomu, aby jsme zařadili neutrál. Žádná. Tak to si dáme Enter na numerice. Protože myslím si, že ten neutrál jako teďko jak tam přidali. Vlastně kdybych to chtěl odřadit a jet prostě z kopce na neutrál, sice vím, že to víc žere, ale doopravdy teda nevím jak v týře, tak když to budu podřazovat normálně klávesou, tak to bude prostě motorová brzda. Což je docela, bych řekl, že i na nic. Tak proto budu takhle vyřadím. Když se rozjedem trochu, tak vyřadím. No jako už by mohl jet trochu rychlejc. Není nějak poškozený.
se omlouvám, jestli trochu vypadnul zvuk. No, teď už by měl zase běžet. Tak, už tam máme skoro. No, už tam máme 90, tak já vyřadím. A žádný hučení, v pohodě, v klídku. Teď to hezky si jdem z kopce. Jo, to je jízda. Lidná. Klidnější ještě bude, až budeme mít volant. Chci koupit Logitech G27. Jsem mu zapomněl zařadit, sakra. Jej, trochu... Ještě chceš podřadit, jo? On vůbec netáhne, teď teprve začal táhnout. Tak. Teď už by to mělo táhnout furt. Ty dálkový teda nemají moc velkou účinnost, bych řekl. Co strašně blízká monitor. No, už jsme se trochu rozjeli. Jedeme 50 km za hodinu, 60 km za hodinu, super. Jsme se trochu rozjeli. Paráda. A tady tři. A tady teďka řídím na šipkách, jinak řídím VSAD, jinak teďka zase VSAD. Jo, tak to bude. Ty vole, teď na druhé straně, no prdele. Hej, jak se to dělá? Prdele. No, teď už to trochu jede. Tak proč jsme se začali tak motat? Jako, to už jsem byl jako už jsem řídil přes VSAD, jako bez kláves. No, teď jsme hezky rozjetý, zařazovat to nebudu, protože je to docela prudký kopec. Nerad bych, aby spadla tolik rychlost. No, teď mu tam vrazím 10. Možná, že teď párkrát vypadnul zvuk, okolní jenom mikrofon, že jde, nevím. Že já tady mám teď problém zase s reproduktorem. Jako nějak blbne. Tak, dobrý. Teď už by to mělo jít. Sam nejede. Máme jet 50. Jedeme 100. Škoda, že nemáme Škodovku 1000. Tak vyřadíme a pojedeme na debku. A už jenom 126 km. To dáme. Kdybychom si měli trochu přibrzdit motorovou brzdou. Teď kdybychom... Sakra! Sakra! Tak, teď se mi to povedlo docela vychytat ty kvality. Že ani nezačal hučet, protože mu většinou dám málo, teď jsem mu dal sakra moc. Třeba ten Mercedes vůbec nejede. Co sakra je? Teda to je hrozné. Tak jde. Ráda. Má prácička. 80, myslím si, že bychom mohli podřadit, teda vyřadit na neutrál. To bude z kopce, nebude, sakra. Ale chtělo by to jet zpomalejc, takže si myslím, že vyřadit můžem. Rychlost klesá. Nestoupá, ale klesá. Tak. Zapneme. Nezapneme ten pomat. Musíme mu zařadit. Co mi říká, klepej to tam pomalu. Je to funkce jedním prstem asi.
Protože já tu mám na Shift CTRL a mě potom tam skáče funkce jedním prstem. Což je úplně strašný, já to tak nenávidím. Ale lepší klávesy prostě tady nenajdu na to. Myslím, že 70 bude stačit. Jako průměrná rychlost. No, paráda, jedeme. Super. A zdá... Tak to se mi nepovedlo. Jsem na ní chtěl nést. Ale zdálo se mi, že blikla. Ale svítíme a to je prostě, že by to takhle fungovalo, kdyby upozorňovali asi těžko. Zkusuje to schválně zpočpat. My jsme pojeli jednu mírnou zatáčku. Tak to... Jo, počkej, jestli neblikal, že máme dálkový. Když já tady na ty potkáčky nic nevidím. Tak si na nás nezvou. Super, pojedeme z kopce. A vyřadíme radši. Sakra, to jsem si hnul s pohledem. A jsme hezky vyřadili. A už jedeme 80. Sakra, mělo to zpomalit, ne, jest rychlejc. To nevím, co bych dělal, kdyby proti mě takhle, když vedu do protisměru běhlo auto. Z té tmy, to by bylo strašně asi. A nerad domýšlím, kdyby se to stalo ve skutečnosti. Tak, to jsem mu zase dobře zařadil. Tak já neměl jsem to potřesu. 43 km je před náma a pojedeme to podle GPSky 39 minut. A my už jsme na hranicích, paráda. Všechno se, to bych ušel klidně pěšky, no i když radši ne. A měli jsme tady jet 70, dáme tempomat na 90, to bude stačit. Moc ani málo to není. Ale jak to, že klesá? Jo. Jdem do kopce, jsem se ani nevšiml. Paráda. Jedem. Superový. Ale já docela cítím, jako že se vybourám ještě. Proč to sakra je ten blbý pocit? Proč? A vyřadíme. Už tady semafor. Tak jo, za chvilku budeme v Lincu, super. Je to naše druhá cesta, nejdřív jsem teď jsem s vody. Obě jedem, máme zelenou, to se divím. Tak. Krásně to vychází. Nabrali jsme únik, můžeme jet 90. Obě 80. Jako trošku, nevím, jestli mi to přijde, ale ten Mercedes jako docela vůbec, ale vůbec netáhne. To jsme ho dokonce opravili, když jsme se vybourali. A kdybych vůbec neuměl jezdit, to se taky asi není trochu pravda. Asi to není táč pro nás. Jak docela teď přemýšlím nad tím, co vyberu za tahač, až budeme odjíždět na tu Skandinávii. Asi si myslím, že vezmeme ten náš upřednostovaný, anebo vemu... Právě jsem ještě myslel toho Mercedesa, anebo Dafa. Určitě napište do komentářů, co bych spíš měl vzít za tahač. Já jsem teda spíš pro toho Dafa, protože mně přijde takovej volnější, když toto Volvo zase hodně jako jede moc dobře, jo, takže by byla furt samá pokuta za rychlost. Tak. Šup, no jasně. Jo, to ne. To si snad děláte prdel. No tak ještě lepší, on nám chcípne motor. Sakra. Šmejdi. To jsou šmejdi. Ne my. Jeď.
tak my se těsně před cílem vybouráme. No to ty vole, to snad ne. Tak jo. A jak můžeme jet? A radši pro jistotu zacouváme, aby jsme měli bonusový body. Je. Už takhle jsme to posrali. Teda já hlavně. Myslím si, že bychom to mohli dát na poprvé. Na poprvé. No, vypadá to. My to dáme podle zrcátek. Vypadá to, že jo. A super! Dali jsme to. A víš co? Já jim tam naházím. Sakra, teď mi zase vlítla funkce jedním prstem. Toto se omlouvám. Dáme jim tam 5 a dáme to. Super, odvezli jsme uspokojivě náklad, za který jsme měli dostat 3602 euro. A penále za poškození jsou 2094 euro. No tak tahle cesta nám nevydělala skoro nic, jenom 1616 euro a 69 XPček. Tak jo, myslím si, že dnešní díl je u konce, já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, zanechte like a pokud chcete podpořit moji tvorbu, dejte odběr. Čau.